Řekněte mi, vy máte nějaké zprávy, odkud jste, máte zprávy o svých blízkých, kamarádech, rodině? Já jsem z Žitomíru, to je blízko Kyjeva, víte, a jako mám tam svou maminku a ona musela odstěhovat z Česka, protože ukončila její vízum. Takže ona tu pracovala dlouho, no asi 3 měsíce, ale myslím, že dlouho, a vrátila zpátky do Ukrajiny na koncu ledna, jako 28. Ale jako já cítila to, že nechce, že by ona jako jela zpátky do Ukrajiny, ale musela. A studovala svoje bakaláře v Charkově, taky v tom městě, odkud je Tania. Takže mám hodně kamarádů i z Žitomíra, i z Charkova. A mám ty jako noviny, vím, co tam děje, protože mám takovou skupinu na různých tam WhatsApp a tak dále. Takže no, vím to od lidí, ne z nějakých, no, ne od nějakých novinářů. Jaké máte zprávy, co s nimi je, co se děje? Oni všechny jsou v tým, v metru, takže prostě, ale oni to slyší, že tam střelí lidi, že ty Rusové jsou prostě blízko města, jako v Žitomíru to slyší, v Charkově to slyší, takže ty Rusové jsou už na hranici, jako i tej na, s běloruskem i ruskem. A to pro mě prostě neuvěřitelné, že oni jsou navet jako v Kyjevě. Máte zprávy o mamince? Jo, já jako píšu jí, že by ona mě psala každý 5 minut, že je v pořádku. Jo, takže navet cítím alespoň trochu zlé, že jsem prostě tu v Česku v té chvíli, kdy potřebuju být se svou rodinou. Jako, nevím, co právě musím dělat, takže jedno, co můžu, to jako napsat to o tom fondu, že můžeme prostě posílat tam peníze, všechny, co prostě mám, jako tam odešlu, jako protože myslím, že pomůžu tak svým lidem, jako přes to, že budu vzpírat jako ukrajinských vojáků. Řekněte mi, o co byste chtěla požádat, nebo co by mohli udělat lidé v této zemi, Češi, Moravané, Slezané, co by mohli udělat teď? No samozřejmě, že šířit pravdu, jako to, co děláte teď, že děkuji vám moc, že prostě nás slucháte, jakože vidím tu tak hodně ukrajinských vajek v celé Praze, takže cítím jako v doma. Takže už mě jako je alespoň trochu lepší.